chci vám dnes představit naše české polévky, které tolik milujeme a patří do české kuchyně. Neobejde se bez nich žádný oběd, někdy i ta svačina. Máme jich desítky druhů, některé oblíbené, nejoblíbenější, ale i zcela originální, ke kterým patří třeba tahle nádherná krémová kulajda. I k ní se dneska dostaneme. Také se u nás říká, že polévka je grunt. Myslíme tím, že je základem něčím, co si musíte dát, aby se váš jazyček a žaludek těšil na další, to hlavní jídlo. Někdy polévka dokáže nahradit celý oběd. Proto v ní najdete i něco sytého, výživného, jako jsou brambory, vejce, nebo spousta zeleniny, nebo masa. Nejjednodušší polévky se vaří třeba jen z vody, trochy másla, kmínu a česneku. Pak se do nich naláme pár kousků z krojků starého chleba a máte výtečnou polévku. Ty sytější zahušťujeme nastrouhanou bramborou, rozmačkanými fazolemi, moukou nebo smetanou. Milujeme také husté masové polévky, ty ze zelí, luštěnin a dalších surovin. Není nic, co bychom neproměnili v polévku. Naše země je světovou mocností polévek. A za královnu všech považujeme slepičí polévku. Vývar ze slepice je totiž tak silný, že uzdravuje, mladým maminkám navrací sílu, starým lidem mládí a mladým dodává energii. Zcela originální polévkou je naše kulajda. Dali jsme do ní všechno, co roste u nás na poli, co vyraší na zahrádce a najdete v lese. Obsahuje brambory, houby, kopr, poctivé mléko, smetanu a také vejce. Omamnou vůni dodá polévce kopr, který tak nádherně voní. Navíc pomáhá trávení a brání i nadýmání. Je to prostě zdraví v polévce. Její chuť je typicky česká, někde na pomezí slané, kyselé i sladké. Musí to být všechno v jedné rovině, vyvážené. A co nesmí chybět, je typický český ocet. Pozor, ten náš je úplně jiný. Nevyrábíme ho z vína, jablek, sladu, rýže. Ten náš je z lihu a proto je taky pěkně ostrý, takže ho občas musíme svařit, aby se to dalo vydržet. Ale do polévky super. Houby, které v historické kulajdě původně nebyly, dodají polévce svůj silný nádech, chuť. A pozor, my si na houbách zakládáme. Zatímco pro většinu světa jsou houby pouze žampiony, my jich sbíráme v lese desítky druhů. Ročně jich do košíku vložíme skoro 25 000 tun. A když jsme u toho, tak žampiony do kulajdy nepatří. Nejlépe se hodí hřiby nebo lišky. Originální název kulajda pochází z našeho jihočeského nářečí, ale jsou i oblasti, kde ji říkáme jinak, kulimajda, kudlavka. A to slovíčko kulajda pochází z nářečního slova kudlit, což je pro vás něco jako zahustit. A čím hustíme? Takovouhle jížkou. Je to vlastně hladká mouka, opražená v našem případě na sádle. Vznikne hladoučký krém, který nám tu polévku zahustí, zkrémovatí a vznikne dokonalá polévka. No a vše korunuje to hladké, tekuté, zastřené vejce, které vytvoří krémovitý dojem. Musíme ho vkládat do rozvířené vody, ve které je ten náš český ocet, hezky zakulatit, zatáhnout a vyndat. Kulajda pak doslova pohladí v žaludku. Tahle polévka dobývá svět. Pomáhají k tomu kuchařské soutěže a úspěchy na nich. Je voňavá, chutná a krásná. Jen se podívejte. Kdo má rád houby a kopr, ví, že tahle jedinečná kombinace je štěstím na talíři. Česká kulajda si našla cestu do obyčejných jídelen, hostinců, restaurací i těch noblesních podniků, dokonce s michelinskou hvězdou. Měli byste tuhle hvězdnou českou polévku plnou darů naší země přijet ochutnat. Budete se vracet. Milujeme totiž dobré jídlo, družnou společnost, pohodu a když k tomu máte takovýhle výhled,